Tomáši, já jsem ti dal na vybranou, jestli chceš, abych tohleto demíčko, 11. v pořadí, nebo možná 10. podle toho, jak se rozhodnem, vybíral já nebo ty. Ty jsi mi dal na výběr. Já jsem dělal na výběr, že si můžeš vybrat, jestli 32 nebo 33. Přesně tak. A já jsem si vybral to, se kterým jsem strávil mnohem víc času. I když 32 byla moje úplně první demíčko, který jsem kdy měl v ruce. No, jak se říká, začít nejlepším. No a tadyhle z toho demo CDčko pochází z poloviny roku 1998. Takže 19 let už tohleto demo CDčko má. A je podle mě velmi kvalitní. Je tam spousta skvělých her. Tady je můžete už všechny vidět, ale ještě předtím, než se k ním dostanem, tak si řekneme pravidla našeho demíčka. Pravidla jsou taková, že ovladač mám buď já nebo Tomáš, střídáme se mezi tím, zatím ho mám já v ruce. Možná ho dám Lukášovi, podle toho Lukášovi asi ne, Tomášovi spíš. Vítáme dnešní hosta. aby si zahrál taky a kdykoliv to může vypnout. Ale hrajeme prostě všechno. Musíme prohrát úplně všechny hry. Nebo vyhrát. No, nejsme snad žádní luzři, ne? Já se obávám, že v demíčko nemá vítěze. Je to jedna velká Mario Party. Tak a já začnu. Tak začni. Připrav si nějakou dobrou odpověď na moji závaznou otázku, proč je tam syn s tvrdými? To je, předpokládal bys, že to jako je kardinal syn, jako že ten no, hřích, že no. Jo? Ale syn je jméno čarodějnice, která je hlavním bossem této hry. A já si pamatuju tohle, tuším, že to je demo pro dva, takže možná můžeš zapnout, ovládat, já se jenom přesvědčím teda. Jo, je to demo pro dva. Tak zapínám ovladač. Já tomu věřím. Dělá to něco? Točí se to doleva doprava, ne? Jo. Jsem Redemptor. Je tak, mě má to, že se vždycky točí o víc těch, ale... Ne. To asi tím, že tam je méně postav. Přesně než... tak. Tohle je jedna z bojovek, která vynikala tím, že byla kompletně, opravdu kompletně 3D. To znamená, že můžeš se pohybovat nahoru, dolů, doleva, doprava v tom 3D prostoru. Můžeš dokonce, stejně jako třeba Super Smash Bros, využívat zbraně, které se válejí na zemi. Můžeš využívat to, Ježíš že... Maria, když jsme tak zašli, jak to, že final round? Že někoho můžeš třeba jako vrhnout do nějakých oštěpů, co jsou třeba na zdi. Tady zrovna žádný oštěpy nejsou, ale prostě jde to, jo? A je to krvavá boj. Teď už to dáš. Mám docela jako pomalou odezvu, musím říct. Jo, no, já tak. Oh. No. Když to srovnám s výletem na Kokořín a Tekenem. No to jo, no. Jako tohle rozhodně. A to je celý. To je aha, celý výborně. Mohli nás nechat aspoň udělat druhý zápas nebo tak. Kdybych to hrál jako, single player, tak tam jsou dva souboje za sebou. Mm-hmm. A jsou těžký jako prase. Tak já myslím, že to tak asi nebudeme zkoušet dál. Tady máš ovladač. Hraj. Mm. Těšíš se? Začalo to opravdu skvěle. Mm. Já nevím, jestli teďko, jestli bude ta hra, kterou myslím, tak to se s tím budeš dost potýkat asi, ale já bych se s tím asi potýkal taky. Jo, Forsaken. Hm. Tak. Těšíš se? Taky to neznám, tak. Forsaken neznáš? Neznám. Znáš Descent? To jo. Tak to je Descent. Aha. S tím se budu potýkat, no. Zajímavé teda na PlayStationu ovladači, kde samozřejmě nefungují analogové páčky. Vůbec ne, tam nejsou, jakoby. Ach jo. Tohle dělali stejní lidi, co udělali Turoka. A myslím, že i ten možná nebude úplně stejný ten engine, ale jako graficky to je velmi podařená hra. Už tehdy jsme říkali, jak to bude podařený za těch 20 let. Ta mise je docela dlouhá, je to úplně první mise. Je takový stručný, Volcano, loading. Demo, no. Tak se ukaž. Jo, takhle, aha.
pozor na R2 a L2 tlačítka nemačkej je, protože tím si vyplejtváš něco, já už nevím co. Počkej, jsem se trošku přivyknul na to ovládání. Přecouvá. Čipka dozadu? Ne, tím akorát mě ovládám pohled. Možná L2 je couvání. Ne, to jsou rakety právě. Bacha, přicházíš do štín. No, já vím akorát. Naštěstí, to bikes vlevo nahoře, to znamená, kolik máš... To vlastně nejde jako úplně couvat. No, to tam jak šlo? Já mu teče prostě. To nemůžeš, musíš je postřílet. A... Tak je postřílet, no. Postřílej. Kdyby nebyl takový srabý a normálně zůstali přede mnou. Je to tak. A tady na té hře zrovna můžeš jako si všimnout takový zajímavý vlastnosti PlayStationu. Když jako se podíváš na ty zdi, tak oni jako tím, jak se k ním přibližuješ, tak se jakoby prohejbají a jsou takový, jako, že prostě vidíš, že to není jako rovná textura, jo? Že to prostě má takový proměnlivosti, řekněme ty zdi. Tak to je... Prvek, který ve hrách na PlayStationu byl velmi obvyklý, znamená, že když si jel k nějakému rovnému povrchu, tak... Jo, prostě... R2 se to uvá, dobře. Tak děkuju za tu radu, že to nemám mačkat. No, já jsem neviděl, jedno z nich to bylo, no. To ovládací schéma jako takový docela... Schválně půjč mi to, já jestli si na to vzpomenu ještě. No ono je tak, víš, že to je jasný, ošáš si to, víš se, co dělá, ale pak to zkombinovat najednou, třeba by si jako couval u toho, jel do strany a ještě držel ten zvířovač na něm, to je takový krkolomný docela. Já jsem to člověče používal takhle, jakože jsem nezatáčel prakticky. Přijedou tanky. A tak jako je to výborný nápad, že máš hru s nějakou raketkou, kde může mít neobjevený pohyb v 3D prostoru, jak ji narveš do úzký chodby. To je jasný. Tak tady máš to zpátky, máš silnější zbraně. Děkuju. Tam ne, tam nic není, musíš tam rovně do té chodby. Myslel jsem, že tam bude nějaký sekret. Tady jsou. To je pravda. Pravo. Stačí to držet. Máš toho nekonečně, takže... Mimochodem, kdybys to nezničil, tam ty větrací průduchy, tak odevřeš si jiný sekret úplně na konci té úrovně. Je tam ještě? Tenhle tam je. Jak tě to baví? No, musel bych se asi hodně zvykat. Společnost Acclaim v České republice tuto hru ne jakože by hodně protlačovala, ale dala jí do soutěže společně s přebarvenou PlayStationou jedničkou, která měla jako barvy Forsakenu a dokonce i nějaký jako... Já jsem si to vždycky představil, jakože to je ten... vosk, jakože prostě vyvoskovaný prostě jako to logo a bylo to 3D, prostě vypouklý takový logo na tom krytu, do kterého zavíráš, to má demo CDčka. A tehdy to bylo hrozně žádaný, protože to málo kdo tady měl představu o tom, že PlayStation může být něco jiného než ta šedá krabice a ono ku podivu. Můžeš se střelit. Stačí držet ty střely, nemusíš mačkat pořád. Jako dneska, já jsem si říkal, právě jsem se těšil docela až na tohleto demo, až přijde. Dneska musím říct, že se tomu hraje hrozně blbě. A tehdy jsem v tom byl schopný strávit prostě půl hodiny v tomhletý úrovni. Zmáštní L2, až bude nějaký nepřítel. To jsou rakety, ne? Ale teďko sebral jiný a ty jsou mnohem hezčí. Vzpomněl jsem si na Alexe z Tekena. Wow, za tebou.
ťukni do spodku té místnosti. Jenom ťukni, jako Xem, tak. Teďko přijde jedna z těch hezčích částí té úrovně. Aspoň jsem teda doufal, že bude hezčí. Že ta láva osvětlovala hezky tu místnost celou. Teď koukám, že to je jako jenom statický, no. Co se dá dělat? Vzpomínky. Použij L2. Za tebou. Mám ještě jeden? Co objevil tam? Z nenadání. Tak to je fér. Takže zkusit proletět pod tím mostem. No jako jde to, no. Doleva. Cože? Neviditel nějak jeden. Podmot. Ještě je tam jeden. Ježišmarja, furt prostě mačkám tlačítka, který bych jako očekával, že by se tam měl mačkat, no, ale... A ne, že? To tady úplně nefunguje. Aspoň mám takový autentický zážitek, jako... Protože přece jenom máš v ruce nějaký ovládací schéma a pak když dáš ovládáš do ruky někomu, kdo nehraje hry, tak ti přijde jako... Takže hraje úplně strašně. No a nedokážeš pochopit, že to je přece jasný, dímačkej tohleto, no, vždycky je to tohleto. A teď si zažívám takový ten pocit, že prostě nevíš, co zmáčknout, teda honem rychle. Vím přesně, co myslíš. Prostě na ty šipky do stran a nahoru dolů reaguje tak jako divně trošku. Že to pak dojede ještě o kousíček dál, než tam, kde to pustíš. Trojrozměrný prostor, víš jak? No to není trojrozměrným prostorem. No a co? To prostě podří, že jo? A ono to pustíš a ono to ještě chviličku jede dál ten pohled. Trojrozměrný prostor, já tomu tak říkám. Já tomu říkám nepřesný ovládání. Ne, ne. Ne, trojrozměrný prostor, chápu. Bacha, za tebou jsou roboti a jsou zlí. Ježíš, tak zakázal prostě spawnovat věci za tebe. Ve hře, která se blbě ovládá. Orbit Bazaar. Jsem si dřív myslel... Suzgan. Co to? Jsem si dřív myslel, že když jako něco nesebereš v těch hrách... Tak umřeš. Tak v podstatě umřeš, jako no. Stačí to zastřelit. Jo, aha. Musíš to nejdřív jako zabít to za tebou. Ježíši Maria. Nezapomeň na pravidlo demíček. Ne, já to chci pokořit. A děláš dobře, protože úplně na konci je tam velmi zajímavá část. Tohle nezapomínej brát, protože to jsou štíty. Můžeš se tam laskavě přestat furt něco spawnovat? Tohle je poslední, co se spawne. Tam můžeš tam zaletět tam doprava do těch vířek. Tak prý ne. Jo, jo. Stačí. Aha, tak ještě něco tam bylo. A ještě tamhle ten. Overkill. Stačí střelit? Yes. No už jsi skoro tam. Už jsi skoro u konce. Tak já to vypnu. Můžu? Kristova noho. Její danánku. Teď jsem byl. Můžu to zkusit dokončit?
Když nemáš silný ty, tak silný náboje, tak je to těžký je zničit. A jenom třeba zmíním pro představu, v čem je to ovládací schéma divný, tak já ho popíšu. Ano. Tak směrový kříž je normálně ovládání pohledu nahoru, dolů, do stran. Samozřejmě invertovaný. Křížek a trojúhelníček je stoupání a klesání té raketky. Čtvereček a kolečko je do stran jakoby strafování. L1 je střelba hlavní zbraní. R2 jsou rakety. A L1 je prostě led dopředu, R2 je led dozadu. To prostě jako... Většinou, když na tom něco vybavné a chci souvat, tak tě napadne šipku dolů třeba, že jo? Ne R2. Já už se to jako dostávám trochu. No jo, ale ty jsi měl... Já jsem měl 10 let náskok, no. 20 možná. Ty jsi měl 20 let z času smířit s tím, že něco takového existuje. Ale já si teda pamatuju, že když jsem to hrál, jako, a hrával jsem to docela často svýho času, protože měsíc jsem to hrál minimálně, jako celý měsíc, tak že jsem to hrál jako hrozně pomalu, že jako když byl nějaký nepřítel, tak jsem jako opravdu si na něj počkal. Jako. Hmm. Tady už to je zajímavá část, nebo? Tady si to bude zajímavý. Žádný sraní se staré úplně. Přesně. Až teď jako si čtu ty nápisy v rozích. Gold bars, Pulsar, Solaris, bikes. Máš jedno kolo. Tady si můžem... Tohle to ti čeká teďko, jo? Teďko budeš prolítávat, nebo mě to čeká teda. Budeš prolítávat ohnivejma pastma. Jej. Musíš jenom najít správnej, že on se to bude přetáčet a tak. Tady jsem vždycky vystřílel úplně všechny náboje, co jsem měl, protože jsem věděl, že už nebude jako k ničemu potřebovat. Ty příběhy. Jsou mini. Lodí to samo, jo? To já jako jo, takhle, nic nemačkám. Já jsem si říkal, že se jako pohybuješ tak ladně. A závěrečný poklop. A seš venku. No, zajímavý. Tak hraj teďko ty. Když jsem já ti to vždycky uzmu a ty ani nic neřekneš a... No mě si baví se koukat, jako. Tak mi to dej. Protože většinou je lepší se koukat, když někdo umí, jo. A jo, tak tohle to známe. A teď si dáš dvě dema za sebou. Tak jo. Protože já se hrozně těším na třetí. To je moje demo, to je moje demo. To jsem hrál nejvíc ever snad ze všech dem. Jako, jestli se počítá jenom jako zapnout to demo, ne jako strávit u něj čas, ale zapnout ho. Nejvíckrát asi jsem zapnul demo 3 Alliance. No, tak tohleto. No, tak tohleto, no. Tohleto, no. To... Seber všechno, než půjdeš. To je klasička. Míček. Mičuda. Meruda. Dobře udělané. Pozor. Dokumán kuřátka. To je nejlepší zvuk snad jako ve hrách ever. A schválně jo, schválně ty hodiny seber. A je sranda. A stihni to. Jo. Za ty jsou body ty, za ty hodiny, no. Nechci nic říkat. Nehraju na body, hraju na dobrý pocit. Mm. No, ty brejle jsou aktivní jenom na chvíli. Musíš vědět, co s nima uděláš. Ano, to je přesně ono.
Uvidíš něco, co není vidět. Jeď. Ne, jeď. No, to nebyl dobrý nápad. Co tam ještě, to zespoda nebo co? Cože? Proč to nebyl dobrý nápad? Já mám jistou cestu naučenou a jo, to nebyla ona. Ne. Taky ne. Jajks. Tak počkej, já budu chvíli frustrovat Jardu, jo? Ne. Teďko pře... Škoda, že nemáme kameru, Jarda začíná tancovat. Počkej, jdu dělat úplný kraviny, aby tě to frustroval. Mám hodiny. Ne, to jsem neměl dělat. Zpátky! Zpátky! Nahoru! A co, kdybych udělal třeba tohle? Ne! Já myslím, že je dobrý. Ne, špatný, já ti to ukážu. Ukaž mi svůj speedrun. Zpátky! Pravže ne. Čemu byly dobrý ty druhý brýle? Za blody. No. Tohle jsem mohl obět i na druhou stranu, ale... ale... What? Oh! Bez držení. Taky jsem tam uviděl takhle, ale... Jako... Dobře provedeno. schválně, jo. Oběť to, přesně ne. What? What? Už jsou tripy, man! Už zase mám heroin v oči. What? What? You wanna go get some taquito? What? Už tomu chybí jenom slimák. Již to je hrozně pomalený. Stačí oběd. Nemusíš vůbec sbírat ty tablety. 100 tabletů týdně. A já chci sbírat ty tablety. To nestíhneš. On čas v... Když seš what? Tak ubíhá jinak. Čekal bych, že na to budu mít 420 sekund. Myslím, že jsem to měl 42 sekund. A ještě lepší. Právě odbyla nula. Ohoho. Teďko přijde čas na hru, kterou jsem zmiňoval v jednom z předchozích demíček. Je to pinball, který stál 17 stovek a je tam jeden stůl. A ten stůl máš v tom demu. OK, máš na ně omezený čas, ale je v tom demu, je ten tom stůl. Demu, no. To tě pak nepřekvapí, že to koupíš vůbec. Ten stůl je ne, ne, možná naopak tě překvapí. Že kdybys viděl stůl demu, tak bys čekal, že tam bude i další. Já byl překvapený, kdyby nebyl. Pravda, to je pravda. Počkej. Šipka doleva je left flipper a kolečko je pravý flipper? Co nejdalší, jako co nejdál tlačítka na ovladači od sebe. Levá, pravá. Proč? A ono to se hraje docela dobře, ale. No tak, dobře, no, ale. No. Věř mi. V roce 98 to bylo asi jinak. 7. Ještě lepší. Ten stůl ještě počítně není moc dobrý. Ten stůl je fajn. Čau. Jo, takže ty reakce taky... Neodjetuj se podle zvuku. Ty reakce taky nejsou úplně dobrý.
To je úplně super, jak jsou ty spotky v těch flipperů rozmazaný. To je PlayStation 3. Já vím, ale jako, že to nepomůže úplně. To úplně ne, no. Aspoň to je jako takový efekt převisu, tomu říkejme. Hmm. Skvělý. Ještě, že to je uložené. Všem to lek. Jej. Máš tam nudge na R2 a L2, že můžeš šouknout do toho. Ne moc krát, teda pak to rozbiješ ten stůl. Já musím dát sem nástavek za nový. Doleva a doprava. Video míč! Doleva a doprava. Sbírej tohleto. To, co má ostny, tak nezbírej. Yikes. Jo, takhle doleva a doprava, dobře. Přesně. Já jako mačkal šipku doleva a doprava. Ne, ne, ne. No a 9 milionů je dobrých. Hmm. To na ulici nenajdeš. Hmm. Když bys byl v Itálii. Jako 9 milionů euro, myslíš, to tam taky nenajdeš. Nemám žádný suvenýry. Jdem na ten fotbal, tohle jako není úplně. To mě mrzí. Hmm. Kdybys to mohl zapnout znova teďko jako z toho menu, tak v podstatě už nepotřebuješ opravdu... Co? Jak jsi to udělal? Nevím, prostě jsem zmáčknul křížek. Koupil jsem ti plnovku, Jardo. Děkuji. To jsem ale rád. Hmm. Mě zajímalo, podle čeho se jako posuzuje, jestli je nějaký pinballový stůl jako dobrý, kromě nějakého jako pocitu. Jakože cítíš se na něm fajn, že prostě tam je hodně ramp a podobných věcí. Že jako, jestli ale existuje i nějaký jiný jako posuzovací... Oh yes. Takže tam jde ještě dva míče a bude prdel. Vystřel. To mi fakt chceš říct, že stačilo zmáčknout celou dobu X? Stačilo jenom zmáčknout X a mohlo se dá hrát pořád dál a dál? Nebo něco jsem prostě zmáčknul, možná jsem dokonce nic nemačkal. Tak to dává smysl. Já jsem vždycky něco mačkal zrovna. Já nevím, už jako... Ah. Yes, yes, bude prdel. Bude prdel. Ty yes! Se tam prostě objeví obrovská prdel. Tak to je prdel. Tři míčky! What? Víš, to je hrozně drogový demíčko tohle. To je takové, že nemáme kameru. Co trippy man? Jarda je rozmazaný. Ty vole. Jsem říkal, že bude prdel! A řekni to prdel! Tak už máš jenom jeden. Já vím, podle čeho posuzuju pinballový stůl já. Ano. Podle toho, jestli tam jde, když držíš tyhle z toho a přijede ti na to míček z té boční rampy, tak jestli tam zůstane stát nebo ne. Když nezůstane, tak je to blbej stůl. Že mě vždycky baví se to jako podržet a pak to odpálit. Se jaký baví to podržet? Před pinballo taky, nebo? Tak si to pak můžeš podržet až do hry. Mňou. Už to hraju nějak moc dlouho. Baví tě to, že? Ne. Ale on se to nevyplo. Video míč.
Ach jo. Cože? Časově omezený, no. No tak přece jen si musím koupit tu plnovku, no. Hmm. Nebo zapnout demo znova. Ne. Tam máš ovladač, Jardo. Ne, já chci první. Já chci první. Tak jsem první. Já chci první. Ježi, já se tak těším na tohleto demo, třeba to vůbec nepůjde, protože na PlayStation 3 to nefunguje, ale no a co? Tak těším. No chodem, tohleto demíčko celý bude mít jeden velký zlatý hřeb. Už teď se na něj těším. Máme tu soutěž pro naše posluchače. V názvu této hry jsou tři lvy. Najdete je všechny. Hear me roar. Správnou odpověď nám pošlete. Na korespondiáku. Na adresu. Pojď, demíčko, pojď. Yes. Já nebudu přeskakovat ani jednu jedinou animaci v tomhle, protože si to chci užít, že pravděpodobně dalších 20 let už to zase hrát nebudu. Já jsem tady měl dokonce spočítaný i to, kolikrát se to CDčko zastaví v tom točící animaci. Jsem to hrál fakt neuvěřitelně moc krát. Tam nešlo nic jiného zvolit. No, že bych si třeba přidal jako svýho. Tam, to tam už bylo. Jo, takhle. Ne. Ne. Je to rozbitý, Jarde. Není, ne, nesmí být. Znova. Tak se podíváme znova na ty animačky a naši diváci během toho můžou počítat lvy. Já tam zkusím, jestli to není kvůli tomu, že máme zaplý ve dvou hráčích, protože to by mohlo dělat problém. Já jsem jako tam nic nemačkal. Ne, jako tam bylo navolený automaticky. Jo, takhle. Já chci hrát demo Three Lions, který mimochodem v České republice ta hra vyšla jako Golden Goal. To dává smysl. V Itálii to vyšlo jako La Bomba. Balabaj, La Bomba. La Bomba. Balabaj, La Bomba. Spaghetti. Stramaccioni. Pojď. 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 Pojď! Když to nepůjde, tak já mám polovku, když tak. Tak jo. To je nějaký plán. Teď mimochodem ta animace šla přeskočit. Ale já to teďku udělám. No, už jít máme, že? Hm? Kdo ji chce vidět, tak si převine. Mhm. Ještě lepší. Prosím. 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 To nejlepší demo neuvidíte. A já. A to je snad první demo, co vám nefunguje jako s takovouhle chybou, že? Vždycky se nespustilo ani do menu, když něco nešlo. Jsem jako hodně jako zklamaný. No, tak. Máš plnovku? To mám. Tak divákům slíbíme speciální díl Děmíčka, kde budeme hrát jenom Three Lions. La Bomba. A tu soutěž odložíme teda na potom. Já už jsem nespočítal. Tak správnou odpověď můžeš poslat na adresu. Můžou se zúčastnit i rodiče a manželky. Musíme si dáme tu horší z těch fotbalových her, která je na tomhletom disku. Dokonce, a tak se ho vynahradíme, budeme hrát oba dva mody tohoto dema. Že tady je herní mod, kdy hraje Anglie proti Brazílii a je tam taparel. Mm-hmm. A pak je tam i manažerský mod. Jo, takhle. Kde můžeš manažovat. A je to jako, podle mě, tato hra nikdy neměla být, protože to je zločin proti lidskosti.
buď World je ten herní a Club je ten manažerský, tak dáme nejdřív World. Je to hrozně jako jasný, jako World. No samozřejmě. The time is column 2, push the button. To vypadá docela hrozně. Je to hrozný. Všimni si, jak tam nejsou ty analogový páčky na těch obrovách. No, taky tam není ta Brazílie, kterou se sliboval. A jo. No. To jsi celý ty. Asi nebude měnit. Ne, ne. Je tam Zidane, takže jsem spokojený. Graham Lesso, Paul Ince, Sol Campbell, Tony Adams. Kdo je kurva Rob Lee? Jedině modern. Hmm. Protože vypadá ještě hůř než klasik. To je opravdu to je jedna z nejhnusnějších her, jakou jsem kdy viděl. Borders! Překonává to Cool Borders. I dvojku. Au. Tohle vyšlo jako za plnou cenu a nikdo si to koupil někdy. Ani nevím, jak se běhá nebo cokoliv. Nevím, čím se střílí. Taky nevím, čím se střílí. Ne. Asi čtvercem, jako, ale... Jsem právě zkoušel, jak jsem tam běžel, jak jsem zkoušel obojí a nešlo to. Tří se čtvercem. Tak je. Když to natáhnout. A ti dát gol. Co jsem právě udělal? Skvěle si nacentroval dopředu. A máš tu R1, tak nevím jako... Máš R1. OK. Oh, R1 je nějaký centr. Kvalitní. Kvalitní. Já mohu si dát přihrávku po zemi. Čtvercem musíš jedině. To je prostě jedna z nejhorších her, jakou jsem kdy viděl tuhletu. Když uděláš sklus, tak to zanechá jako hovno na zemi. Někoho zranil, očividně. Oni vůbec nechtějí jako ten míč. Absolutně jako... Ne, nechci, vole. Seru ti na míč, kurva. Ne, píčo, vole, ne, nebude mít. Já se s ním těm hovnům na zemi. Chtěl nasrát na ferovku. Chci přijat už jít na lamu na kolo, a pak to tam trousej při kluze. Tak ví to, když sežereš burrito a neuděláš dobře. Tady my půl. Já už jsem chtěl dát ale gol. Tak se vyseru aspoň na trávník, no. Tyhle, proč neběží k tomu míči aspoň? To je strašný. Počkej, uděláme co nejvíc hoved na zem. Dej mi míč. Co dej mi míč? Dvě hovna za sebou. Hat-trick. Hovno. Hoved, míč, gol, cokoliv. Ty vole. Blask. Hovno. Jak jako? Co jsi udělal, že jsi vyběh? Nevím. Ty vole, dej si vlastně. Jak se prostě teleportuje úplně někam do prdele. Jo, no. Tam byly všichni u té brány a teď... To je tak hrozný. Možná to ani třeba jako nevypadá, když to ty lidi neovládají, ale to se jako úplně hrozně ovládá. Hlavně jak ty hráči hrozně chtějí všichni míč.
tam vůbec není žádný jako, že by se k němu snažili přiblížit, nebo tak? Ty vole, Fabiane Barthez přestane mít vlasy za prvý. Má hovna. Ty vole! Doufám, že neuklidí ty hovna přes poločas. Dokonce ty samý tvůrci, nebo valná většina těch tvůrců, dělali ten dobrý fotbalový manažer, který jsme hráli. Jo. Takže ta manažerská část této hry by nemusela být špatná, co? Já mám takový, já mám takový tip. Počkej, ty musíš... Ano. Ano. Naštěstí už tam, jsou tam jenom dvě demat, zbytek jsou videa, takže... Byl tam Space Debris! No. Byly tam nějaký jarozy věci, jsem koukal. Jedna. Jej. No chodem tu hudbu, co uslyšíš v tom menu, tak... Tadle ta smyčka pořád dokola. Pořád dokola. Pořád dokola. Pořád dokola. Začíná umět text. Dej si Bolton Waters. Ach jo. Něco tam dej. Wait. Predikt je continue. Mhm. 2-0. Ani to nebylo. No, tak koupíme nějakého hráče. Kdy přesně přijde ta fáze, kdy se vytvoříme demo demečka. Mikloška můžem koupit tady z West Hamu. Ne. Schválně, tak kolik znáš hráčů na této stránce? Ani jedno. Tady? Volta. Aha. Kup Bílka prostě do Manchesteru, toho potřebuješ. Offer more money. Offer more money. Jeho value. 1,14, OK. Tak za 2 miliony je váš. What? Koupil jsem ho nebo ne? Já se jdu podívat, jestli jsem ho koupil. Jsem nějak krev. Mílek! Jej! Jordy krev. Jo, jsem to říkal. Co tam dělal, že? No jo. Už to kope. Tak schválně, jak to dopadlo. Tady to není vidět. Vypadá to opravdu propracovaně. Co říkáš na to, že bychom si dali futuristickou házenou? Jsem pro. Já mám manažery rád, ale tohle mě úplně jako nevzal. No ale jsme koupili i Míšu Bílka. No jo, ale k čemu nám to bylo? Že to byla pořád špatná hra. Tak vem si druhý ovladáč. Je čas, abych si konečně... Totiž se mnou nikdy nikdo nechtěl hrát tohle demo, takže teď si poprvé to zahraju s někým. Dřív jsem si to zahrál třeba, tak jsem připojil druhý ovladač a hrál jsem za oba dva týmy. Konečně si s někým zahrál Deadball Zone. Neboli moderní speedball. To není ta droga. I kdyby to bylo tematicky k dnešnímu dílu.
X-em se střílí, nebo hází jako. A čtvercem házíš pak do brány. Tak na kolečkem se přihrává a X-em jsou střely. Ale... Ty to nevíš, ale... Když nemáš míč, tak můžeš dělat různé triky. Čekej, zůstaň na místě. Ne. Ne, zůstaň na místě, já ti jenom ukážu, co můžeš dělat. Až teda budeš mít ty míč. Tak ukaž. Já se snažím přeběhnout přes... No to je jedno. A jako jo, to není úplně blbý. To není blbý, no. To celý? Bohužel, no. Tam to nějak šlo, že jsi zmášnul R1 a čtverec a měl si motorovou pilu a mohl rozřezat ty hráče. Já jsem se snažil právě přijít na to, jak se zapnout tu motorovou pilu. Ti dám ještě jednu. Tak jo. Myslím, že finální název té hry byl nějak Deadball Zone 2000 nebo něco takového. No samozřejmě to je víc cool, že? Futuristický. Máš mrtvých pár hráčů. To je v pořádku. OK. Střídám. Když se dotkne pak jako ohraničení, tak konec skončí jako. Mohli by trochu štědřejší s tím časovým limitem teda? Mohli, no, aspoň dvě minuty mohli dát. Tak zkusíme si, já si dám jako, nebo dej si zápas proti CPUčku. CPUčko používá těch zbraní víc. Určitě to bylo i tím, že jsem tohle měl jako jedno z prvních těch demo CDček, ale mě tohle prostě fakt bavilo, tohle demo. No kdyby nás to nechal chvíli hrát, tak jako jo, no. Ale... Tak já koupím polovku. Tak. Zmrt. No, no tak umí třeba mířit, že jo? Když použiješ
všechny tlačítka, co máš na X, Y a tak dál, tak to je granát, bacha, máš jen dva. Už jen jeden. Je to trochu rozdílné, jsem rád proti tobě. Hmm. Kolečkem nahráváš. Myslím, že R1 a čtvereček je nějaký buď motorovka nebo něco. Dohromady. Se hlavně zkouším jako zjistit, jak se brání třeba nebo tak. Xem se mlátí, když má ten protivník míč. Nebo L1? Už nevím. Už je to mnoho let. No, dobře. Tak já vemu plnovku. Jdem na videa. Ale to jsou nejlepší videa. Je to videomíč? Je to lepší než videomíč. Mhm. To není těžký, videomíč není moc dobrý. Mm. Tak nejdřív mediomíč. Středověko míč. To je to samé, jako jsme tam už jednou měli? Nebo? Ne, myslím, že ne. Myslím, že tohle je jiný. Jo, tam to možná byla dvojka. Jo. A fantasy world like no other. Jako ona ta hra byla docela atmospheric 3D real realms to explore. Ona ta hra byla docela jako taková dreadful, že jako nevím, jestli je nějaký český ekvivalent slova dreadful, že prostě taková nervy drásající, jako nebylo to úplně pohádkový, no, takový, tak jako když čteš anglický pohádky, takový jako osobitý. Hmm. Take on legions of the undead. Awesome weaponry. Ale to je jeden z těch líp sestříhaných trailerů teda. Jsou to mravenci, to stačí. Cinematic camera angles. To bych možná pochyboval. Haunting orchestral soundtrack. Tam chcípnul mimochodem, jak padal z toho ochozu. Fiendish puzzles to conquer. If you can survive the ghost train. Good luck with the dragon. Think on your toes. Jako uznej, že bych mohl namluvat nějaký jako třeba nízko rozpočtový pohádky. Or else. Once upon a time. Incredible movie sequences. Dot, dot, dot. Unique swashbuckling attacks. Swashbuckling. Kurva používá ve svých reklamách. Next generation of PlayStation software. Has arrived. Medieval. PlayStation. Sega. Pover linie. Enlightenment si necháme až nakonec úplně.
Protože to je prostě zlatý hřeb všeho. To až uvidíš, tak to se posereš, mimo jiné. Já už jsem tomu dneska párkrát neměl daleko. Tak teďko se to stane. Při těch skluzech třeba. Teďko se to stane. Tak jo. To je totiž 7minutový asijský film. Ježišmarja. Já už dneska fakt nic nepřekvapí. Tohle video už jsme viděli, ale neuškodí se na ně podívat znova. Černý PlayStation. Už tehdy Sony nevadilo být rasistická. Now you can! All you need is... Ne, tě roze Black PlayStation. Her. Myslím, že to tehdy stalo $1000. Jakože komplet, celý ten... Všechno, co tady vidíte. Skvělý. No, museli to vcuknout. Já myslím, že tohle video má jako třeba 700 kilobajtů, nebo tak nějak, aby to jako mělo... Počkej, pojďte trošku pohrát s divákama. To je ta muzika fakt dobrá u toho, veď? Slyšíš to? Já jsem se do ní poslouchal tak moc, že jako... Je takové ambientní, ale hele, zkusíme zavolat. Nebo faxovat teda spíš. Pošlem korespondňák. Dovolte se do hlasové schránky. Dovolal ses na sex linku. Zmáčkni i jedničku. Pokud chceš pořádnýho černýho macka. Za $1000. Tak co, mladej? Si dáme hru z Jaroze. Jsem jí hrál docela dost, protože moc to jiného nebylo. Není moc dobré. Ale jako je lepší než ty pozdější, zase se musí nechat. Třeba takový to obrana města, jak ti nad tím... Ježiš, to bylo strašný! TIE Fightery tam byly. A ještě to byl nějaký úplně úchylný název, nějaký opera něco, ne? Opera of Destruction. Jo. Rock Exepse. Mixle pixle. Aha. To je úplně muzika pro mé uši, tohleto. Jak se to jmenuje, tohle hra do prdele? Sokoban? Ne, to není Sokoban. No, sakra. Takhle jsem to vždycky hrál, jakože tohle je můj postup. A tady jsem vždycky skončil. To slova. Chceš to hrát taky? Ne, já se vzpomínám, jak se jmenuje ta hra jako v originálu. Nevím. Jestli ti to pomůže? Jo, pomohlo. A se vzpomenul, až to nebude důležitý, tak to, když tak napíšem do popisku. Nebo taky ne, bo se to vysadím. Já bych zajímá. Se na to vysral. Napište tam do komentářů, jestli vám to vadí nebo ne. Se to jmenuje nějak jako... Skočíme Manic Myra, ale ten to ne. Ne. Rocks. Rocky. Rambo. Stallone. Komando. Stallone. A teď to poslední, teď to nejlepší. Po hodině přichází to nejlepší. Tak budu mít 7 minut na to, abych si vzpomněl. Nebudeš, protože budeš pamatovat na to, co jsi dělal, když jsi poprvé viděl tohle video. Ne, sedněte si, pozorně poslouchejte a kochejte se. To je jedna z nejlepších věcí, která kdy existovala, podle mě.
你们都来追求。 你唔会长绝白嘅，你游历长远，走过长道，而家你嚟我呢度，你一定要学记得你个记忆力嘅价值。 一定要直个状态。 你真系快啊，仔！你遇到可以同我一齐，你真系嗰啲乜嘢都一齐都冇，你都可以揾到你揾到最灵经嘅嘢啦～